Zezbíral jsem všechny smaragdy, Soniku! Takže mi můžeš vyhulit, pérovník! Ha! Tentokrát ne, robotníku! Chňap! Ha! Ty seš šnek! Já se na tebe vyseru! To se nesluš! A do prdky! Seš v pohodě, Sonic? Hej, nešahaj na mě, buzno! A co teda budeme dělat, Soniku? Nemám Shina, Tails. Robotník používá všechny smaragdy a tím je dost tvrdý. Aha! Jsem mocně tvrdý! Tak na to mám řešení! Použijeme věcičku, kterou jsem vynalezl toto ráno! Polož to na mě, amigo! Cože? Je to minigun, Soniku! Tailsy, ne! Použij to! Tailsy, prosím! Namiš! Ale já nechci! Dělej, buzno! Říkal jsem, že se na tebe vyseru!